your face with tears and grace, leaving us stunned. My jsme rozšířili vlastně grantový program právě o oblasti integrace cizinců a příští rok vlastně v tom hodláme pokračovat, že se nám to letos osvědčilo a to by právě mělo pomoci těm, kdo nejsou součástí úřadu, kdo pracují zvenku ve formě spolků a dalších iniciativ, aby vlastně od nás dostali podporu v té činnosti při pomoci pro integraci cizinců. Městská část má nejvíce cizinců vlastně z celé Prahy, do skoro 16 000 lidí, kteří jsou občany jiných zemí než Evropské unie. V našem případě ty nejpočetnější skupiny jsou z Ukrajiny a z Vietnamu. A vlastně tato situace byla impulzem k tomu, abychom si nechali na katedře sociální geografie na Univerzitě Karlově zpracovat analýzu, kde právě jsme došli k těmto číslům. A bylo jasné, že při tomto množství lidí, kteří vlastně přišli odjinut, je potřeba zásadním způsobem posílit integrační programy. Analýza upozorňuje na některé oblasti, kterým by bylo žádoucí se do budoucna věnovat. Je to například v té oblasti sociální, je to oblast sociálního pojištění nebo některé otázky bydlení. My proto plánujeme v příštím roce, kromě těch dnes už tradičních jazykových kurzů nebo nověji kurzů sociokulturní orientace, které pořádáme pro lidi, kteří přicházejí k nám do městské části, tak se chystáme právě tuto nabídku rozšířit na informace z oblasti sociálního systému, tak, aby nově příchozí si byli dostatečně vědomi všech svých práv a povinností. Zajistit pomoc školkám, školám, protože se dostávají do situací, kdy tam přicházejí děti, které neumějí ten instruktážní jazyk, což je v tomto případě drtivé většině případů čeština. Pracujeme úplně s konkrétními institucemi, příspěvkovými organizacemi, což jsou převážně mateřské školky a školy, aby se postupně vzdělávali ve zlepšení přístupu k cizincům a k jejich integraci při zároveň možnosti zachování kulturních a jazykových odlišností. Chystáme také informační brožuru, která by měla obsahovat základní praktické informace, aby tak byli lidé, kteří k nám přicházejí, seznámeni se všemi aspekty každodenního života. Konference už je 8. v pořadí. Já tady zastupuji odbor azylové migrační politiky ministerstva vnitra, protože dotujeme projekty obcí, které se ta konference týká. Jsou to projekty, původně jsme jim říkali emergentní projekty, a mají podpořit obce v tom, aby samostatně zahájili svoji vlastní strategii integrace cizinců. Chceme obce podpořit, motivovat je k tomu, aby si uvědomili, že nejenom místní občané, Češi, ale i ostatní obyvatelé, cizinci jsou jejich obyvateli a že je pro ně důležité, aby vzájemné vztahy byly vyrovnané, bez nějakých konfliktů a aby se tady cizinci i místní občané cítili dobře a bezpečně.